Aqui. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme hrát Don't Press the Button. Výborně. Budeme dneska hrát Don't Press the Button a je to hrozně dobrá hra, že když tam něco klikne, no prostě uvidíte. Tak. Jsme tu. Já takže asi tady takový zvuky. Jo. Teďka dívejte, kliknu na tlačítko a teďka musíme se dostat nahoru. To jsou nějaký takový tásky, já nevím, jak to jmenuje. Takový věci, které musíte vyplnit. Yes, dal jsem to, tak, ale v poslední moment. Tak, já to nenávidím. Udělám. Yes, dal jsem to. Tady jsem. Jo, a... Jo, to je hrozně jednoduché, tady prostě musíte takhle pokud jdi pryč. Musíte tady stojí, to je hrozně jednoduché. Tak. Jo, 100 coins. Tak. Jo, no to nenávidím. Tady musíte tady jít nahoru a tady, tak. Yes. No, nestihl jsem to. Ne. Čtyřkuj. To je prostě čtyřkuj tam. Na hráče. Já ho zabiju. Ne, nezabiju. Ne, zabiju jsem ho. Kámo, on mě dává peníze. To nechci, ale... Yes! Zabil jsem. Zabil jsem toho týpka, jo. Tady jsou auta, které můžou vás zabít. Tady se musíte prostě dostat tam. A tohle tu... Já jsem to vyhrál. Já jsem tohle vyhrál. Jo, tady cheater klikujte na to tlačítko. Já nemůžu.
nemůžu, já nemůžu zakliknout, já nemůžu klikat. Já nemůžu klikat, ale. Jak? Tenhle ten týpek, který se má Cat, vyhrál. Ne. Tady prostě s Bohem. Yes! Ne! S Bohem týpku. Týpku s Bohem. Yes, vyhrál jsem. Vyhrál jsem, yes. Takovej jsem pro. Tady musíte takhle kameru dát. Ne, jsem umřel, sakra. Někdy se to stává, ne? Ty vogo moje oči. To nevím, co to je. To je nová hra nějaká. To nevím. Jo. Týpku, ale pomáhej mi. Nice. Já si prohrávám. Nebo tři čtyři. Co to vyhrám? Nikdo nevyhrál. Co? Jak? Tady jsou nějaký nový hry, které vůbec neznám. Počkej, to se můžu udělat co takové. Tak, nic zatím nevidíme. Tady je tolik hráčů. Jak? Jak to mám vyhrát? Tak, tady se video asi končí. Jo, není Minecraft. Jo. Tak tady se video končí, tak naschledanou.